Ženského těla a částečně potom dramatičtější polohu ženského elementu, nenutně a ne za všech okolností polohu lichotivou anebo nadmíru milou. Ženy zralejší, či jejich torza v jakýchsi zátiších s dalšími předměty. Výstavu doplnil také několika fotografiemi květin a fotografie pořizuje středoformátovými fotoaparáty na světkový film. Svět fotografie ho přitahoval od dětství. Soustředění se fotografické tvorbě věnuje v posledních přibližně 8 letech. Tak to je ode mě všechno na úvod a já bych chtěla teda předat slovo Kristiánovi, co by nám k tomu řekl sám. Jo, takže já vás teda tady vítám, ty, které znám, ty, které teda neznám taky. Co bych k tomu chtěl říct, původně ty fotografie měly být v oleji, ale nakonec časově to prostě nevyšlo. Takže snad příště budou v školeji. A to, co by měli aspoň snad v mých očích znázorňovat, jsou lidské sny. Ne sny těch lidí, kteří tam jsou fotografováni, ale sny toho, kdo to fotografuje. A jeho představy a jeho vidění. Jestli se vám to bude líbit, budu hrozně rád. Jestli se vám to nebude líbit, tak aspoň se dobře najíte. Takže tímto bych vás chtěl tady uvítat. Pijte, hodujte, co se dá. Gracias.
rozčílená. Měla snad tam, měla snad dále, že mám tu. Thank you.
Mě tam jako zvěř. Takže, tam nemá nějak si nežíc.